Sám Antonín Dvořák však potvrzoval, že rodným domem je tento dům číslo 12, což stvrzuje i záznam v matrice. Tehdy měla Nelahozené pouze 46 domovních čísel a počet obyvatel roku 1841 nepřekročil počet 438. Rod Dvořáků v kraji kolem Nelahozenice byl odedávna značně rozvětvený. Dvořáků, podle jména, to bylo od nepaměti tolik, že lze příbuzenství jen těžko vystupovat. Ale protože se každý v této rodině vyznačoval dlouhou řadou dětí, to je snadno vzájemné příbuzenské vztahy předpokládat. Za všechny tyto vyjmenované ale i další v Lounech v restauraci Union byl kromě oběda připraven přípitek pro účastníka zájezdu Jana Václava Egrta, který právě dovršil 85 let. Starosta Všeně mu předal diplom o udělení čestného občanství obce Všeň. Naopak pan Egert pozval všechny přátele na posezení do hostince u Loudů na nadcházející pátek 14. května, aby si tak všichni společně to výročí oslavili. Dovolte nyní, abych předal jubilantovi ocenění v podobě čestného občanství obce a později, abychom připili na jeho i vaše zdraví. Gratuluji vám, děkuji vám a předávám vám diplom o udělení čestného občanství obce Všem jako prvnímu žijícímu člověku na Všem. Za toto cenné, vlastně nejcennější ocenění mé činnosti. Ovšem, já jsem nikdy nechtěl a neptal jsem se také nikdy, když jsem něco začal dělat, co za to. Už jste tam? Zájezd pak pokračoval ještě do Žatce, kde proběhla návštěva muzea chmelařství a po krátkém občerstvení následovala cesta zpět domů. Já jsem odvezla svůj tchýň a bude se bavit. Jo. Tak jo. Ona se bude bavit nebo vy? Ne, babička se bude bavit. No. Tak pane starosto, copak, že to máme dál? Dobrý den, vážení a milí spoluobčané, rodáci. Dnes je 2. července roku 2010 a zde u nás na Všení začíná obvyklé všenské kulturní léto. Letos ovšem je spojeno i se sjezdem rodáků, protože si připomínáme 600 let od první písemné zprávy o osadě Ploukonice. Kulturní léto má kromě setkání v Ploukonicích dnes podvečer a večer další průběh takový, že zítra v areálu Kopanina se uskuteční 32. ročník přehlídky dechových kapel. Tam je začátek ve 14 hodin odpoledne. V neděli potom od 17 hodin se bude konat v kostele svatého Filipa a Jakuba koncert zpěváka solisty Národního divadla v Praze Vratislava Kříže. V pondělí potom se uskuteční již tradiční koncert Severáčku rovněž v kostele od 16 hodin. Během
ženského kulturního léta probíhají jako obvykle i ve školní budově dvě výstavy. Potrvají od soboty do úterý 6. července. Jedna výstava z dílny našeho rodáka, občana Jana Václava Egerta má název Všeň včera, dnes a zítra. A další výstava se týká obrazů. Budou vystaveny jednak obrazy ze Všenské obecní galerie a potom také nově obrazy z dílny Jana Mrkvičky. Jan Mrkvička je nám známou osobností, je zpěvákem Jihočeské opery a u nás na Všení pravidelně zpívá o půlnoční mši svaté. Dnes pátek 2. července se zde u Loudu na sále koná setkání občanů a rodáků u příležitosti 600 let první písemné zprávy o osadě Ploukonice. Chceme si toto výročí připomenout, abychom si uvědomili, že tato vesnička pojzerská zde je již minimálně těch 600 let. Dobře. Vše bylo řečeno, zahrála nám k tomu dechovka, tak se dívejme dál. Jo, tak, paní Fridrichová, vítáme vás tady v Ploukonicích na ty dnešní slavnosti a já bych se vás rád zeptal, kdy jste se narodila, kde a jak jste prožila mládí své. Narodila jsem se na Všení 7. července 1927. No, tak to bylo výročí. Mládí jste celý prožila na Všení i školu? Celý mládí jsem prožila na Všení až do roku 1921. 21 mi bylo. Jo, 21 let mi bylo. Jak? Kde jsem se vdala a vdala jsem se do Ploukonic. V dětství jsem prožila pěkný, hezký, u dědečka a u babičky Kvapilových. A nyní odstěhovali jsme se z Ploukonic v 1964 do Turnova a žijí v rodinném domku dodnes. Turnově. Které se koná u příležitosti 600 let první písemné zprávy o Ploukonicích. Vy jste všenský rodák, jsme rádi, že jste mezi nás přišel a patříte mezi ty nejstarší. Tak bych se vás rád zeptal, kdybyste nám řekl, kdy jste se narodil a jak jste prožíval zejména mládí na Všení. No tak, pane starosta, já prvé musím poděkovat za to, že prostě tu kulturu v té obci udržujete. Vidím docela slušně po letech vašich novin obecních. Tam jsem se dozvěděl přesně o těch Ploukonicích, že je těch 600 let, že jo, a tak dále. No já hleda si to pamatuju, já jsem 25. ročník, takže když to spočítám, kolik to je roku? Hodně, že jo. Už nám k tomu hrajou. To je to naše, my pamatujeme, co bylo před 50 lety, ale když já něco položím, tak za 5 minut nevím, kam jsem to položil. Paní Fridrichová i pan Konopka nám toho řekli na kameru ještě víc, ale to si možná poslechneme zas až někdy příště, protože musíme rychle pokračovat v programu. Čeká nás ještě jedno ocenění z rukou pana starosty. U příležitosti 25 let kapelnictví místní dechové hudby Český ráj předá panu Jaroslavu Raulinovi čestnou plaketu obce Domov můj. Odchodnění se praví, že plaketa se uděluje Jaroslavu Raulinovi, kapelníkovi dechové hudby Český ráj Všeň, za 25 let úspěšného řízení tohoto tělesa
a za zásluhné udržování hudební tradice českého Venkova. Hezké odpoledne vám všem, vážení a milí. Vítejte na 32. ročníku přehlídky dechových hudeb Všeň 2010. Loni hromy a blesky, letos parné, dusno, vetro, příroda si s náma zahrává, že? Ale navzdory všem rozmarům počasí tady vždycky, každý rok vládne dobrá muzika a vynikající nálada publiku. Já věřím, že tomu bude tak i letos, takže dovolte mi zahájit už tradičním sloganem této přehlídky, vlastně motem zdejších přehlídek. Ať je horko nebo prší, dechovkám to vždycky sluší v českém ráji, na Všeni. Tak vítejte, vážení. Když vidíme pana Romana Koroleviče, je více než zřejmé, že se nacházíme v areálu Kopanina na letos už 32. přehlídce dechových kapel. Ale nás zajímá hlavně ta kapela naše, všeňská. Nezapomeň hořičku, na tu svoji hořičku. Tak ještě jedno, jako druhá v pořadí dnešního odpoledne vás přišla potěšit domácí kapela. Samozřejmě je to dechová hudba Český ráj s kapelníkem Jaroslavem Raulinem.